vedro. V loni jsme tady byli v zimních bundách a byla pěkná zima. Letos se tady budeme péct. Jsme v Hruškách na vaření gulášu. Několikadenní hodovní veselí v Hruškách vystřídala další významná kulturní událost, a to Guláš Cup. Letos jsme přijeli o něco dříve, abychom nakoukli pod pokličku mistrů ve vaření guláše, protože za ty roky pravidelné účasti některých týmů už se opravdu jedná o mistry. Peťo, zamíří to pořádně. Ano, Pavle, dobře, Pavle. Jsme v Hruškách u Břeclaví. Koná se tady jako tradiční guláš cup, jo, které máme možná 9. ročník. Příští rok budeme mít výročí, bude 10. ročník. No, máme 12 týmů, čas si nám přeje, takže si myslím, že zatím je to úplně super. V 9 hodin začali vařit. Vaří se tady, letos je tady dost zvěřiny teda. Vaří se vepřovýho, hovězího, ale řekl bych, že možná převládá ta zvěřina letos. V 9 se začalo vařit, to o 12:30 musí ho vydat ti závodníci, vydat prostě vzorky pro porotu. Porota je úplně nezávislá, je 5 lidí v porotě, profesionální kuchaři i amatéři, a musíme to vybrat o 12:30 a o 13:00 se vydává pro veřejnost. To se tady prostě během chvilky zaplní lidi dondo, takže myslím si, že to bude v pohodě. A jelikož máme zdatný sponzory, takže každý, kdo prostě sem přijde a kdo tady se zúčastní, tak prostě něco dostane. Kdo je pořadatelem? Pořadatelem jsme tři kluci, kteří jsme se vlastně nezávisle kdysi dávno domluvili, dá se říct, že v hospodě u piva, z Hecu, prostě, že uspořádáme guláš cup. No, podporuje nás obec hodně, podporuje nás, i když nejsme žádná organizace, ale máme teda velkou podporu sponzorů, známých, kamarádů, a obec nám teda hodně podporuje, teda jako jde nám na ruku prostě všecko, což je úplně úžasné. Jako. A my se konečně vydáváme za týmy, což je to dobrého přichystali, a máme pro ně jedinou otázku. Proč si myslí, že by zrovna jejich guláš měl vyhrát? Jako první oslovujeme přespolní nováčky z Hlučína a Hradce Králové. My jsme tady byli poprvé 2021. Tady Petr Zahradník je, má tady tetu. On je tady rodilý, takže vlastně on nás tady do toho namontoval. A proto jsme se tady tak toho zúčastnili a tak nás to tady baví, je to tady super. Proč myslíte, že by zrovna váš guláš měl zvítězit? Protože máme nejlepší. My se jezdíme celý život za rodinou a rodina nás často lákala, ať se někdy přijedeme podívat, a rovnou jsme to využili, takže přijedeme a budeme ji vařit. Proč si myslíte, že zrovna váš guláš by měl zvítězit? Protože jsme asi jedni z mála přespolní, chtěli jsme to zkusit, nevíme, jestli zvítězíme, chtěli jsme se zúčastnit, děláme pro to maximum, tak doufám, že to dobře dopadne. A co domácí týmy? V loni hrušečtí mužáci vařili divoký verbuňk, tak co to bylo letos? Děláme námořnický guláš, jsme mužáci z Hrušek, ale jsme si rozhodli, vždycky celý rok, vždycky děláváme takové ty podlužácké guláše a tak. A teď jsme se rozhodli, že máme jako máme trička námořnické a děláme námořnický guláš. Na rok budeme dělat pirátský guláš. A já se zeptám, proč by zrovna váš guláš měl vyhrát? My už jsme dvakrát byli na bedně, nebo třikrát. No, třikrát. No, dvakrát jsme to vyhráli, potom jsme byli třetí a letos možná budeme, já nevím, 12. No. Ale ne, jako, my si jdeme jenom tady zavařit guláše, pro srandu. A máme tady loňského vítěze, takže děvčata, za koho dnes jdete, můžete představit váš tým a co speciálního jste dneska připravili? Tak já myslím, že návštěvníci můžou dobře hádat, asi se trefí, ale to jsme se rozhodli, že budeme jako barbíny a snažíme se obhájit naše loňské vítězství. Já teda myslím, že se nám to povede. Jako jo. Proč myslíte, že zrovna ten váš guláš by měl vyhrát? No tak, s láskou především, s krásou samozřejmě. Máme tam osvědčené receptory z loňského roku a navíc máme dneska krásné počasí, takže já myslím, že nám to vyjde. No. A vyšlo. Drtichy letos obhájili titul, ale všechny guláše, které jsme měli možnost ochutnat, byly vynikající a vynikající byla také účast návštěvníků a občanů. Když už v Hruškách nějaká akce je, sejde se celá dědina. Pořadatelům přejeme mnoho zdaru v pořádání dalších ročníků.